této zvláštní době... Já jsem Tajterlík, ty jsi Tajterlík! ...vám jistě udělá radost pohádka o tom... Mám tě ráda jako sůl. Sůl? Řeknu sůl zahrát! ...že bez soli a bez lásky... Víc nemáš? Mám, ale nedám. ...se žít nedá. Teď se ukáže, jestli je sůl na zlato. Byl jednou jeden král. Ve středu ve 20 hodin na CS Filmu.